Vanilkové cukroví s čokoládou. Na přípravu receptu budeme potřebovat špetku nastrouhané citronové kůry, 100 g moučkového cukru, 1 vanilkový cukr, 100 g čokolády na vaření, půl balení kypřícího prášku do pečiva, 150 g másla, 250 g hladké mouky, 100 g mletých lískových oříšků a 1 celé vejce. Na pracovní desce smícháme mouku s práškem do pečiva, s vanilkovým cukrem, moučkovým cukrem, mletými oříšky a citronovou kůrou. Přidáme změklé máslo, vejce a vypracujeme vláčné těsto. Hotové těsto necháme v chladnici chvíli odpočinout. Odleželé těsto vyválíme na silnější plát a vykrajujeme z něj tvořítkem různé tvary. Cukroví pečeme na plechu vyloženém pečícím papírem ve středně vyhřáté troubě asi 10 minut. Upečené cukroví do poloviny máčíme v rozehřáté čokoládě. Čokoládu na cukroví necháme úplně zaschnout.